Dobrý den, začíná magazín ze Zlínského kraje. Zachovat se hrdinsky ve chvíli, kdy jde o život druhému, chce odvahu. Zlínský kraj si váží všech, kteří si dokázali poradit v takové situaci. Proto se i letos konalo předávání cen Salvátor za rok 2017. Na slavnostním vyhlášení cen Salvátor nesměl chybět hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Spolu se senátorem Ivem Valentou předali výhercům hodnotné dary. O hudební doprovod se postarala kapela Vesna. Dnes tady máme projekt Cena Salvátor, cena hejtmana Zlínského kraje, což je projekt studentů Fakulty multimediálních komunikací ve Zlíně, Univerzity Tomáše Bati. A oceňujeme lidi i děti, kteří někomu zachránili život, nebo organizace, které dlouhodobě pomáhají. V kategorii dítě získal ocenění 16-letý Tadeáš Herentin. Ten zvládl i během vypjaté situace překládat hovor lékaře a lektora angličtiny. Byl jsem asi v půlce lekce a najednou se Andy se můj učitel jmenuje, začalo se mu dělat těžko, měl horečky, na hrudi ho to tlačilo. Nejdřív se otevřel okno, že to hned překoná, že potřebuje čerstvý vzduch. Potom si začal lehat na zem a v tu chvíli už jsem volal záchranku a bylo to. Výhercem z kategorie občan se stala Zdenka Wasserbauerová. Když její vnuk onemocněla leukémii, začala zhánět lidi do registru dárců kostní dřeně. Za více než 20 let získala neuvěřitelných 12 800 dárců. Já znám ti, co jsou zachráněni, žijí, studují, pracují. A známí ti, kteří se nedočkali, a to je smutné. Takže největší, jak jsem říkala, radost jsem měla minulý týden, když 163 studentů vstoupilo, radost jsem měla včera, kdy ve Výškově vstoupilo 174 mladých vojáků, takže to mě dělá radost, protože to jsou ty naděje na život. Cenu za projekt získala organizace Mama Help, která pomáhá ženám s rakovinou. Všichni nominovaní projevili odvahu a velké srdce. Hlavním cílem je inspirovat další lidi. Já si myslím, že je to důležité hlavně z toho důvodu, aby si i ostatní občané uvědomili, že zachránit život nebo nějak pomoct je opravdu krásné a záslužné. Ve Zlínském kraji se v minulém týdnu opět zvýšil počet nemocných s chřipkou, a to o 6%. Hygienici jen na Zlínsku zaznamenali nárůst nemocných o 28%. Proto krajská hygiena nechala nejen v krajské nemocnici Tomáše Bati, ale i v Kroměřížské platnost zákazu návštěv. Naopak lepší situaci hlásí Uherskohradišťská a Vsetínská nemocnice. Tam jsou návštěvy povoleny už od pondělí 12. března. Začátkem nového roku mají lidé s mentálním postižením možnost navštěvovat terapeutickou dílnu Hanáček v Kroměříži. Slavnostní otevření proběhlo ve středu 21. března. Začátkem roku zřídili sociální služby města Kroměříž terapeutickou dílnu pro mentálně postižené. Zde se učí soběstačnosti, zručnosti a klienti pak lépe nacházejí uplatnění na trhu práce. Slavnostní otevření proběhlo také za účasti radní Zlínského kraje Michaely Blahové. 3, 2, 1, 5. Je to právě dobrý příklad toho, jak se pracuje a reaguje na potřeby ve společnosti, že je to tak, že ty osoby s mentálním postižením, není to o tom, že by museli být a žít v pobytových zařízeních, ale skutečně mohou žít v jiném druhu pobytové nebo služby, nebo mohou žít i třeba v podporovaném bydlení nebo i samostatně v bytech, a tu pomoc té sociální služby mohou být například v rámci sociálně terapeutických dílen, a aby měli takovou aktivizaci pracovní a zvyšovali si své schopnosti. Ani mrazivé počasí nezabránilo veselé atmosféře. Pracovníci a klienti terapeutické dílny si připravili pro zúčastněné malé vystoupení. Nakonec se přidali i příchozí, včetně místostarosty Pavla Motičky. Dřív se tyto lidé selektovali, když to dneska je důležitá integrace, ukazuje se, že je možná, a já mám z toho radost, že se to i v Kroměříži daří. Během prohlídky ukázali klienti dovednosti, které během pobytu rozvíjí. Mezi ně patří například výroba placek, tkaní koberečků, práce s keramikou nebo malování na textil. Že mají ze začlenění a samotné činnosti radost, značilo jejich zapálení pro věc.
Zlínský kraj rozdělí víc jak 700 tisíc korun na projekty, které se zaměřují na rizikové chování ve školách a školských zařízeních. Jsou určeny nejen školám krajským, ale i obecním, soukromým nebo církevním. Dotace na jednotlivé projekty se pohybují v rozmezí od 20 do 50 tisíc a vztahují se například na osvědčené stmelovací a adaptační pobyty nebo na přednášky, které by měly eliminovat různé formy šikany i zneužívání návykových látek. Podpory se dočká například projekt základní školy UNESCO v Uherském Hradišti po stopách totalitních režimů 20. století. Ze Zlínského kraje je to pro dnešek vše. Na viděnou u našich dalších pořadů.